Milí diváci, a nyní přichází ta příjemná chvíle, kdy vám mohu představit našeho odpoledního hosta, kterým je pan inženýr magistr Petr Uličný. Dobrý den, vítejte. Dobrý den vám a samozřejmě divákům vaší krásné televize. Pane Uličný, já bych si vás dovolila trošku představit a přiblížit, i když vás samozřejmě diváci vidí naživo a budou moci vyhodnotit ty krásné chvíle, které nás čekají ze svého pohledu. Přesto bych si vás dovolila představit takovými třemi krátkými vašimi citacemi, které vnímám, že vás vystihují jak po lidské, tak i vaší profesní stránce. Dovolíte mi to? Děkuji. Jsem si jistý, že člověk by měl v životě udělat alespoň jednou něco, co prospěje jiným lidem, co prospěje naší společnosti, a nedělat jen a pouze to, co prospívá nám samotným. Protože jsem získal zdraví, inteligenci a sílu posouvat tento náročný obor kupředu bez jakékoliv cizí pomoci, pracuji v něm i dále. Nepřepočítávám strávené hodiny v práci na finanční hodnotu. A do třetice? Za dobu práce v této oblasti jsem potkal řadu velmi výjimečných klientů, kteří mají naší české společnosti co nabídnout. Jejich psychická síla, vytrvalost jejich rodin, jejich odolnost, bojovnost je úctyhodná. No a na nás teď vlastně bude představit obor, o kterém v těchto citacích byla řeč. Pane Uličný, čemu se věnujete? Děkuji za takovýto krásný úvod a za vyhledání tady těchto informací. Zabývám se oborem inteligentní kompenzační pomůcky. Tady tento obor vlastně jsem pojmenoval v roce 2009, kdy vlastně první zárodky tady těchto inteligentních kompenzačních pomůcek, které mají za cíl zkvalitnit lidem jejich život, když jsem je začal vymýšlet. A tento obor vlastně dnes se všemu říká chytré něco, chytré auto, chytrá doba, chytré všechno. A v té době, v roce 2009, nic takového nebylo. Ani v době, kdy jsem studoval robotiku tady na Ostravské univerzitě, na Vysoké škole báňské, Ostravské univerzitě technické, tak vlastně nic takového pojmenováno nebylo. Ale díky vlastně životní etapě, různým zkušenostem a podobně člověku bylo zhora dáno to, že mohl tento obor takto pojmenovat, a vlastně až potom přišla ta chvíle, kdy opravdu se ty věci začaly najednou nazývat inteligentní, chytré. Takže mě bylo dáno to, že jsem to mohl pojmenovat vlastně 10 let předtím. Náš rozhovor bude dokumentován také řadou krásných fotografií, které jste nám poskytl ze svého soukromého archivu, a jedna z nich bude zachycovat kuchyň, obyčejnou kuchyň vašeho bytu, kde vlastně to všechno začalo. Předpokládám tedy, že ne vždycky jste měl to pracovní prostředí tak aktivní a tak nakloněné technicky, jako máte teď. Ty začátky byly asi opravdu, nechci říct, že těžké, ale zajímavé. Byly určitě zajímavé. Na stole jde vidět, na stole jde vidět pájka, předtím na stole byl určitě nějaký štrůdl nebo nějaká večeře. Vidím, že tam je i tma, je to pravděpodobně nějaká noční hodina, kdy se opravdu pracovalo nejlépe, a to vždycky po práci, kterou jsem tehdy vykonával jako ajťák v jedné firmě, a prostě po nocích jsem tvořil, někdy po těch pracích jsem vyjížděl samozřejmě za klienty se ptát na jejich požadavky, aby člověk mohl čerpat opravdu z těch reálných zkušeností, z těch reálných dat, kterým vděčím za to, nejen těmto datům, těm reálným, ale teď mluvím jako ajťák, pokud mám mluvit jako člověk, tak vděčím těm lidem, kteří samozřejmě ty požadavky směrem ke mně na začátku a teď k nám směřují, kteří vlastně díky tomu, že jsou v situacích, v jakých jsou, je třeba si uvědomit také to, že vlastně ty jejich požadavky jsou velmi draze vykoupeny jejich situací, a tak to vznikaly všechny ty zařízení. Oni jsou postaveny na opravdu reálných požadavcích těch klientů, lidí od začátku. Požádáme režii o první ukázku, která nám přiblíží jednoho z vašich klientů. Mé jméno je Jiří Jambor a nyní vám ukážu dovednosti zařízení Mouth Mouse. Pomocí Mouth Mouse můžu ovládat třeba počítač, můžeme surfovat po internetu, můžeme hrát také hry,
také můžu diktovat text do počítače. Ahoj, jak se máš? Díky Maldonalds můžu z počítače ovládat telefon, třeba zavolat kamarádovi. Jednoduchými pohyby tyčinky můžu ovládat třeba televizi. Vychýlením úst tyčinky si můžu také rozsvítit lampičku. Nebo třeba akvárium. Před pořízením Mount Mouse pro mě bylo spoustu těchto činností cizích. Pokud máte zájem si zařízení vyzkoušet, neváhejte nás kontaktovat. Milí diváci, budeme se těšit, že za pár okamžiků bude možné se také prostřednictvím Skypeu s panem Jiřím Jamborem spojit do našeho studia, ale ještě než se tak stane, dovolím si panu Uličnému položit další otázku. Jaké vlastně jsou tedy jednotlivé pomůcky v dnešní době? Dovolím si odpovědět prahistoricky, kdy opravdu byl zázrak, když si člověk kdysi mohl rozsvítit televizi. Člověk, který byl opravdu pohybově výrazně handicapován. A bylo obdivuhodné, když si člověk mohl vůbec zavolat zdravotní personál. To v dnešní době samozřejmě bereme jako už standardní věc, ať už si člověk zavolá ten personál hlasem, nebo třeba dechem, nebo třeba dotykem jazyka opravdu, nebo pohledem. To znamená, kategorie pomůcek, abych vám odpověděl na vaši otázku, je nejrůznější. Od jednoúčelových zařízení, například pokud bychom měli hovořit tady o těchto zařízeních, tak na začátku to bylo zařízení, které dokázalo zprostředkovat ovládání počítače pomocí úst. Tyto inteligentní kompenzační pomůcky dokážou ústy, jazykem, pohledem, dotykem, dechem, kombinací těchto způsobů, která vlastně ovládá nejrůznější zařízení běžné domácí potřeby. Telefon, tablet, světlo, větrák, ventilátor, vlastně vše, co ukázal kolega Jirka ve videu, které hrálo před chvíli. A to všechno, ty kompenzační pomůcky díky umělé inteligenci a moderním technologiím, jako je internet věcí, dokážou samozřejmě realizovat i v návaznosti na to, jak zrovna člověku je, jestli má člověk spazmy, jestli například zrovna musí být napojen na pomocnou plicní ventilaci. Ta pomůcka se dokáže přizpůsobit jak tomu stavu, tak tomu stavu. Takže tak jsme daleko, že se dokážeme přizpůsobit těm aktuálním zdravotním možnostem člověka. Ale je důležité říct, že dnes už ty pomůcky pomáhají nejenom těm samotným klientům, ale také pečovatelům, rodinným příslušníkům, maminkám, babičkám, protože je důležité si uvědomit, že když přijde někomu komplexní přístroj, jako je tento, je třeba nečíst návod, mít možnost zprovoznit to zařízení jenom tím, že uděláte telefonát s Jirkou. A nebo jenom tím, že díky internetu věcí nám zavoláte, my to chceme nastavit tak nebo tak. My to uděláme. Já si vás dovolím teď maličko přerušit, kdykoliv, protože se nám podařilo právě spojení s panem Jiřím Jamborem. Pane Jambore, krásné dobré odpoledne. Srdečně vás zdravíme ze studia vysílání televize Noé. Dobrý den. Dobrý den, zdravím do studia a taky diváky televize Noé. Jirko, moc tě zdravím. Pane Jambore, dokážete si dnes představit vůbec svůj život každodenní bez těchto chytrých pomůcek, které vzešly vlastně z nápadu pana Uličného? Teď už si to opravdu nedokážu představit, protože postupem času mi tělo, jak se říká, vypovědělo službu na to, že nejsem schopný prakticky třeba menšího pohybu. No prakticky díky těmto pomůckám jsem schopný ovládat nejenom počítač a komunikovat se světem, ale jsem schopný si ovládat televizi, rozsvítit si světlo, zapnout si rádio a tím být aspoň trochu samostatný.
Pan Uliční nás právě před chviličkou seznámil takovou slovní prezentací, co vlastně všechno ty chytré pomůcky dokáží a že vlastně handicapovaného člověka mohou učinit téměř samostatným v jistém ohledu, v jistém smyslu samozřejmě. Jak vypadá takový váš pracovní den? Já vlastně většinu dne strávím u počítače a to bych strávil, i kdybych nebyl takto zaměstnán. A díky tomu, že jsem u toho počítače pořád, tak můžu být napřímo a být připravený pomoct právě lidem, kteří potřebují. A je to často pomoc nejenom s těmi pomůckami, s těmito zařízeními, ale je to pomoc i ohledně běžných počítačových věcí, chytrých telefonů a prakticky jakékoliv elektroniky. A taková otázka, možná trošku s odbočením, i když věřím, že k tématu naprosto patřičná. Co vám třeba za poslední dny udělalo opravdu velikou radost? Za poslední dny musím říct, že to opravdu bylo poděkování od klienta, který byl spokojený s tím, že jsem schopný mu pomoct, jak jsem říkal, nejenom se zařízením, ale jsem schopný mu zodpovědět otázky právě ohledně třeba televize a chytrého telefonu. Tak to byla teď pro mě taková největší radost. Pane Uliční, předám slovo vám. Chcete se třeba kolegy Jiřího na něco také zeptat nebo něco mu vzkázat, něco s ním promluvit? Jirko, máš nějaký tip na dnešní film? My se tak bavíme, jaké filmy si stáhneme a na jaké filmy se podíváme, takže řešíme spolu nejenom pracovní věci, ale volnočasové a hlavně bych chtěl s dovolením v tuhle chvíli říct, že Jirka opravdu... On to takto říká všechno skromně, ale on je perfektní člověk, který rozumí perfektně problematice IT a je opravdu člověkem, který byl zhůra dan, jak my, tak nám. A musím říct, že jsem hrozně rád, že jsme se takto potkali. Budete pro nás mít, pane Jambore, nějaký tip, o který prosil pan Uliční, nebo si to necháte pro sebe? Zrovna mě nenapadá nějaký film, který bych navrhnul divákům, ale jenom bych rád řekl, že pokud by kdokoliv měl zájem, tak určitě má možnost mě kontaktovat třeba na mém mailu, který je jambor@seznam.cz a určitě bych rád pomohl komukoliv, kdo se ozve. Tak my pro tuto chvíli děkujeme, že jsme se s vámi mohli spojit takto téměř osobně, alespoň obrazem. Přejeme vše dobré do dalších dní a děkujeme také za to, že i vy pomáháte dalším potřebným. Hezké odpoledne. Děkuji a přeji krásný adventní čas. Jirko, zdravím domů. Ahoj. Děkuju. Milí diváci, hostem našeho dnešního vysílání odpoledního živě snoje je pan inženýr Petr Uliční a hovoříme o kompenzačních pomůckách pro zdravotně handicapované občany, o zdravotních pomůckách, které využívají umělou inteligenci. Pane Uliční, jaká je vize, s kterou pracujete? Ono dříve byla vize vlastně zvládnout technicky tyto nejrůznější požadavky. Dneska jsou vize zvládnout tyto technické požadavky společensky, protože my vidíme, jak postupem času roste vlastně povědomí společnosti o možnostech, které vlastně lidé s handicapem mohou využít, ale i lidé pečující mohou využít. A samozřejmě to všechno se pomaličku dostává k těmto lidem, jak jsem říkal, maminkám, babičkám, ale dědečkům, tatínkům, samozřejmě ke komukoli. A učí se tito lidé tyto možnosti využívat. A my teď vlastně pracujeme na tom, abychom dokázali co nejjednodušeji vysvětlit to, že lidé nemusí se dívat do stropu. Nemusí být odkázáni na pomoc zdravotnického personálu, který, a teď já jsem poznal za tu celou cestu velmi dobré lidi, pečovatele. Ale samozřejmě jsou zde i lidé, kteří ještě mají co dohánět, aby byli dobří. A to nechci v žádném případě nikoho urazit. Ale ve chvíli, kdy se ocitnou lidé
řekněme, ve společnosti těch hůř pečujících, tak si potřebují nějakým způsobem pomoci. Potřebují se dozvonit pomoci, potřebují si vyřešit věci na úřadě. A my pracujeme na tom, aby se lidi mohli včlenit do společnosti a opravdu pracovat jako Jirka, který je pohybově omezený, ale tam je tečka. Všechno ostatní je možné z jeho strany. A on dokazuje, že ty možnosti prostě tady jsou. Nejen on, i další naši klienti, o kterých je možné si přečíst na internetu, v novinách, v televizích, ve kterých jsme za těch 10 let byli. Nechci tady nějak vychloubačně znít, ale jenom podat ty přesné informace. Tak a to jste určitě udělal v úžasné míře a zcela správně. Inteligentní pomůcky jsou moderní technologie. Předpokládám, že budou i finančně poměrně náročné. Jak to mají klienti vlastně s možností pořízení? To je samozřejmě velmi důležitá otázka a to je taky věc, na které pracujeme. Já za tuhle otázku hrozně moc děkuju, protože na začátku samozřejmě ty pomůcky nějakým způsobem vznikaly. Budovali si místo, řekněme, v oblasti, řeknu to tím škaredým názvem, na trhu se zdravotnickými pomůckami nebo kompenzačními pomůckami a díky tomu, jak tu oblast známe, tak dnes a díky internetu věcí, my jsme schopni v případě, že budeme, řekněme, že se konečně poprvé stane to, co si určitě zasloužíme za tu desetiletou práci v terénu a podobně, že se nám dostane i nějaké pomoci třeba ze strany státu, co se ještě nestalo, nebo ze strany kohokoliv. Myslím v té státní úrovni. My jsme všechno vypracovali zatím sami za těch 10 let. Díky klientům, díky naší aktivitám, díky dobrovolníkům. A ty pomůcky tedy se snažíme zaprvé udělat tak, aby byly co nejdostupnější. To je teď aktuálně za použití internetu věcí. My s tím vystoupíme v roce 2020 a budou lidi se divit, kam až to zase jsme dotáhli. Tak jako se nám podařilo dříve dostat k řadě bodům, unikátním bodům jako první, tak teď se nám v roce 2020 otevírají další brány díky internetu věcí, který už nějakou dobu používáme. A díky tomu, že znají lidé naši práci za těch 10 let, tak naši klienti mají nádhernou příležitost vlastně žádat o třeba finanční pomoc nadace. Jsou tady nádherné, já vím, že nebudu tady říkat názvy, ale jsou tady nádherné nadace, které dokážou pomoct našim klientům. Jsou to významné, velké nadace zvučných jmen, které našim klientům pomáhají v tom získat třeba pomůcku, která je, řekněme, nadstandardní. Pokud chtějí lidé pomůcku standardní, tak pochvalme zase na druhou stranu to, že žijeme v České republice, že žijeme v prostředí, v jakém žijeme a klienti mohou využít na tyto pomůcky například příspěvek z úřadu práce na ty standardní pomůcky a ten nadstandard žádat u nadací. To všechno je zajištěno. Máte to zajištěno opravdu ze všech stran naprosto skvěle. 10 let, děkuju moc. Tak to alespoň vnímám, že je to opravdu spousta takové, jak se říká, pinoživé práce. Zeptám se tedy, máte vůbec čas třeba chodit domů? Vy o té své práci, profesi vykládáte s takovým zaujetím a nasazením, že mám úplně pocit, že vaše práce je skutečně tím vaším celým životem. No to jste trefila. Děkuju. Tečka. To trefa do černého, co na to více říct. Děkuju. Milí diváci, my nyní požádáme o další videoukázku, která nám přiblíží servis, který je možno vlastně díky kompenzačním chytrým pomůckám poskytovat. Dobrý den, jmenuji se Jiří Jambor a provádím vzdálenou technickou podporu pro zařízení Mount Mouse a Benetronic. V rámci poprodejní a servisu postupně provádím klienta všemi funkcemi zařízení a zodpovídám jeho případné dotazy. Dobrý den. Dobrý den. Jestli byste se mohli podívat na antivir. Tak podíváme se do nastavení. A já myslím, že je to v pořádku. To jsem ráda. Dále pomáhám klientům s běžnými IT věcmi, jako jsou například instalace různých programů, nastavení firewallu, antiviru a podobně. Jestli byste mi tam mohl poradit, aby mě tam dostávala ta trojka. Nastavení jako defaultní trojku, aby tam vyskakovalo automaticky. No to bych
na 9 km, tak je tam skočí, skočí tak. Víte, že tam je to kamera. A teď už bude automaticky naskakovat to dvojka. Jo, ignorované. Můžete zkusit dvojek. Ano, zvoní do ty kompěto. Výborně, paráda. Výborně, dobrý. Budu tak, nevím, že to potřebuje, se na vás možnou vrátit, že ne? Ano, samozřejmě, kdyby cokoliv, tak zavolejte a vyřešíme. Ano, mě odkaz pomohl, takže to je to pohodné. Tak vám odkaz děkuju teda. Nemáte zvuk, ozvěte se. Jo, děkuju moc, na stranu. A kdo ví, třeba jednou pomůžu Ivanu. Pane Uličný, pacienti nebo klienti s jakým konkrétně postižením zdravotním vaše pomůcky třeba využívají? Odpovím opravdu velmi krátce. Jsou to lidé většinou kvadruplegici, kteří jsou pohybově omezení z nejrůznějších důvodů, ať jsou to vzácná onemocnění, ať je to třeba svalová atrofie, opravdu řeknu jenom příklad, nebo ať je to úraz. Další skupina lidí, například amputované končetiny na základě úrazu a podobně. Takže opravdu to spektrum klientů je velké. Můžou to být lidé s popáleninami, lidé v traumatických stavech, lidé, kteří jsou v rekonvalescenci a ta situace se jim třeba zlepší. Takže já bych nechtěl ani hovořit o konkrétních diagnozách, ne proto, že bych o nich nemohl hovořit, ale protože vidím, že ta síla člověka uzdravit se a jít dál je veliká, ať se to jmenuje jakkoliv. Takže přeji každému hlavně, ať se mu v tomto daří.